Momentálně jsme v Brně v Bosunohách, pouhých pár minut od kampusu a Bohunické nemocnice. No a za mnou můžete vidět rodinný dům 4KK na pozemku o 1400 metrech čtverečních. No, pojďme se na něho společně podívat. Pokud se vám tento dům na okraji Brna a lesa líbí a myslíte si, že by mohl být i vaším novým domovem, ozvěte se mi. Rád vám jej ukážu a pomohu i s případným financováním. Tak brzy na viděnou.